Ahoj, já vás vítám u nového tutoriálu a dneska to bude velice rychlé, velice krátké, nebude to spíš ani tutoriál, jako jenom takový rychlý tip. Dneska vám ukážu další možnost, jak si můžete zjednodušit a zrychlit práci ve Photoshopu a to se bude týkat používání tvarů. Tvary se od brašů liší tím, že vlastně se chovají jako vektory, to znamená, že nestrácí tak moc na kvalitě. A tvary si můžete stahovat například ze stránky Shapes for Free. Mně se tato stránka strašně zamlouvá, je jich tady spousta, jsou tady nějaký prostě kapky a takové věci, srdíčka. Prostě takové věci, které si třeba netroufnete nakreslit pentoolem sami a chcete si hodně ušetřit práci. Jo, takže já myslím, že na té stránce ani to nevyžaduje přihlášení, takže jakmile vám najde, tak si můžeme stáhnout třeba tyhle ty znaky nebo štíty. Jak budete mít stažený a rozbalený na ploše, tak vlastně poznáte to tak, že u té ikonky je napsaný shapes, jakože to jsou tvary. Tak já si to vždycky dávám tady na plochu, teď si otevřu Photoshop, otevřu si nový soubor a ty tvary vlastně jsou schované tady pod účkem, kde jsou vlastně všechny ostatní tvary, to znamená čtverce, obdélníky, zaoblení obdélníky, elipsy a tak dále. A to poslední jsou tvary. Vypadá to jako nějaký Pokémon nebo něco. Je to takové, jako kdyby něco rozplizlýho, to je jedno. Je to ta poslední možnost. Tak vlastně tady nahoře uvidíte ten malý čtvereček, kde je náhled toho posledního tvaru, co jste naposled používali. A takhle, když si to rozkliknete a to okno si trošku roztáhnete, tak vlastně ve Photoshopu už jsou nějaký tvary předinstalovaný. Pokud je tam nevidíte ty, co mám já, tak si zase klikněte na to malý kolečko s tou šipkou a dejte si všechny, nebo jenom ty které chcete, třeba jenom zvířata, nebo rámečky, žárovky. A když dáte všechny, potom přidat, tak vlastně se vám přidají do tohohle menu a můžete je používat. Stejně tak vlastně si můžete, když podržíte Alt, tak můžete vlastně ty tvary, které nechcete, si odmazat pryč nůžkama. Jo, já už jsem si sem vlastně před chvílí dal ty znaky. Nahrajete si je vlastně úplně stejně, že dáte načíst tvary a potom vlastně na ploše kliknete na ten soubor. No a když třeba budete chtít nějaký použít, tak můžeme třeba tento. Teď podržíte Shift, aby vlastně ten tvar se vám kreslil stejnoměrně, aby se vám nějak nekřivil. No a vlastně mi se to udělalo zelený, protože jsem měl tady dole navolenou zelenou barvu, vám se to nejspíš udělá bílý nebo černý, takže si tu barvu můžete potom změnit na jakou chcete. A tenhle tvar by šel samozřejmě jako nakreslit v Illustratoru a potom byste si ho mohli převést, ale samozřejmě pokud Illustrator nemáte a nechcete se v něm učit, tak vlastně ve Photoshopu ty tvary vám tohle plně nahradí. No a to je tak všechno. Jak jsem řekl, účko, nástroj nový tvar a tady vlastně vidět ty možnosti. Jsou tady třeba i nějaký prostě bubliny, takže vždycky teda, když budete kreslit nový tvar, tak si musíte vytvořit novou vrstvu prázdnou, to znamená Ctrl Alt Shift N. Tady vidíte novou vrstvu a teď si můžete ten tvar nakreslit a on se vám vlastně do té nové prázdné vrstvy dá. Jo, no to si dávejte pozor, abyste si vždycky vytvořili novou prázdnou vrstvu, než si dáte, než nakreslíte nový tvar, abyste v tom potom neměli guláš. Samozřejmě ty tvary se chovají úplně stejně jako všechno jiné, co nakreslíme ve Photoshopu, takže můžeme si tam dávat překrytí ne barvou, ale třeba přechodem. A můžete si vlastně už to dál upravovat, psát do toho texty, dávat vytažení a tak dále a tak dále. Tohle vám zase dokáže hodně usnadnit život, pokud si ve Photoshopu ještě nejste úplně jistí. Jo, třeba si tady můžeme dát ještě nějakou malou kočku. Jo, nezapomeňte držet ten shift, abyste to měli tak, jak to má vypadat. Tak, to je dneska všechno. Bylo to strašně krátký, jednoduchý, jenom takový malý tip. Já myslím, že většina z vás už to možná ví, jak se ty tvary dají používat a kde je najít. Pro ty, co to nevíte, tak to víte teď.
Během dneška bych měl hrát ještě jeden nový tutoriál, ten už bude složitější, bude to první web design, o co mě poprosil jeden z mých odběratelů, takže se to právě teď dává dohromady a během dneška nebo nejpozději zítřka by se to mělo objevit online. Tak, já se na vás budu těšit u příštího tutoriálu, mějte se, ahoj.